Já vás vítám u dnešního streamu, případně u dnešního videa, samozřejmě na Stardew Valley. Zjistil jsem, že mě evidentně nikdo nemá rád, protože sotva padlo 8 hodin, tak mě přeslal jen internet. Ano, už to tak bývá, u mě je to tak nějak úplně běžný. Každopádně, my se pustíme samozřejmě do samotné hry. Nebudu tady nějak tak jak čekat, jo, rovnou se to pustíme s tím, že uvidíme, co se dneska zase stíne. Chtěl bych nachytat ještě možná nějaký pár ryb, které jsou potřeba do toho komunitního centra. Takže asi tak, já si jenom v rychlosti zkontroluji, jestli zase všechno valí, protože... A vypadá to, že jo, vypadá to, že to v pohodě. Tak, to by šlo. Zdravím tě, Kasinko, vítej na streamu. I'm going to take, jasný no. Prej si dá zdravotní procházku, by se to asi dalo přeložit do češtiny, ale prostě jako, že si dá procházku v přírodě, že potřebuje si odpočnout. Zajímalo by mě od čeho. Když tady vyložení nic nedělá, no to je jedno. Tak, to je jak správná vína, jak to tady máme dneska. A nic tu není, ok. Tak, říkám, nevím co dneska s tím, že teda doufám, že vypěstuju, ačkoliv to trvá tak nějakou dobu ty bíci, co znamená, že, nebo tu řepu, co znamená, chvilku počkáme. Mám chat po... Ono dneska nic nefunguje, počkej. Chat je tady. Měl by být funkční. A není. Omlouvám se všem, dneska nefunguje ani chat. Říkám, já jsem padl 8 hodin, doba, kdy jsem chtěl streamovat a nefungovalo ani internet. Každopádně, chat tady mám vložený, ale nefunguje. Samozřejmě, že nefunguje. Máme, já se v rychlosti podívám. Nechci to tady nějak omezovat, ale... Proč by to nemělo jet? Nikdy nic nefunguje, to je nějaký divný. A chatbox? Jo, tak to vypadá, že fakt nefunguje. Ježišmarja! Neudělal jsem nic, dneska je to zase rozbitý. Jestli si mysleli, že život streamera je jednoduchý, tak není. Tak, takže už jenom funguje, takže my se pustíme do hry. Nebudu tady otálet. Tak, zvířata teda půjdu potom, to jako teďka si tady necháme. Samozřejmě pozbírám nějaký ty fazole a říkám. Jinak jsem změnil trošičku kvalitu videa, měla by být o něco vyšší, nastavil jsem tam o lehce větší bitrate, co znamená, mělo by video být kvalitnější o něco málo, fakt je to jenom takový mizivěj. Možná to ani okem nebude poznat, ale sakra, je to tak nastavený, takže asi tak. Kdyby náhodou vám to vypadávalo během streamu, tak mě řekněte, ono přece jenom, když tam nastavím větší bitrate a nezvládá mě to internet, tak se začne sekat, co znamená, kdyby náhodou tohle dělalo, tak klidně napište a já bych to musel změnit. Tak, takže fozlo já pozbírám. Jo, guessingu, 5000, no. Tak. Tak pozbírám, co půjde. Nebo 20 000, ještě líp. Co dávám do klasický videí, když je uploadu na internet. By the way, pokud se díváte na videa samozřejmě na YouTube, tak samozřejmě řešil se to kolikrát, ale já jsem o tom nikdy nemluvil. Každopádně, když na to takhle nějak přišla řeč. Video, který vidíte na YouTube, je downgradovaný. Neboli přerenderovaný ještě jednou možná, nevím. Každopádně ve chvíli, kdy vyuploaduju například 3GB video, tak následně pokud ho chci znovu stáhnout z YouTube v plné kvalitě, neboli ve kvalitě, jaké jsem ho tam uploadoval, tak mě to stavuje nějakých 500 mega. Co znamená, ve chvíli, kdy se díváte na jakýkoliv video na internetu, co má na YouTube, tak většina, nebo všechny ty videa jsou přerenderovaný nebo zmenšený natolik, aby přece nezabírali tolik úložiště. Takže ve chvíli, kdy se vám bude zdát, že váš oblíbený youtuber nahrává
videa, které nejsou zrovna nějak extrémně kvalitní, je dost možný, že on nenahrává kvalitní, ale že to YouTube rozbíjí. Jenom tak mezi řečí. Lapo, vítám tě, vítám tě na streamu. Tak, máme 22. Tak, říkám, jinak musím počkat na tu řepu, co mě teďka vyroste, abych se mohl dostat potom do toho kasína. Můžu si říct, že tady bude ještě další quest, tady jde o tady tenhle quest, kdy tady musím dát tady těch 10 beats do Majorově ledničky, znamená to, že se musím počkat, se mě to vypěstuje. Takže to mám samozřejmě ve skladníku a je to tak. Musím mít těch surnevalí, myslíš tady ty po bokách? No jde o to, že já tam nemám zatím, já nemám tolik ovoce. Tady mě to valí, protože v tom je ovoce, ale já tady už cpu jenom ovoce, zeleninu už tam nedávám, že to nemá smysl. Že už to nemá smysl. Co děláš, psi? Když jsme u toho tygán a ovoce bych se mohl jít podívat. Tak, tady něco je, nějaký ty třeště. A výborný, vypadá to, že už přece více, že stromy všechny vyrostly, aspoň co tady mám zasazený venku. Tak, vyrostly úplně všechny. A když se podívám dovnitř, tak tady rostou, tady zatím musím čekat, tady zatím vyrostou. Takže, tohle ještě na to je čas, tady vypadá, že star dropy už se taky jaksi derou ven, ale... Jo. No, to ovoce říkám, to tam musím jako... To chce počkat, až budu mít pořád sát, až tam budu mít ten strom jako mnohem víc, až prostě všichni vyrostou a potom už to bude jednoduchý, potom už to bude jenom sranda. Jako předpokládám, že tady z těch vyložených ovocných stromů, tak jak říkáš, možná budou ty nejlepší vína, což je fajn. Počkej, což ještě jednou. To já postavil ty budovy, takže přes den ten pes běhá, a jo. Tak pes je mi celkem jedno, jako ten je jako, ten nejmenší problém. Tak, takže tady ještě počkám na zvířata samozřejmě a já se podívám, jestli jsem nechtěl něco udělat, nechtěl jsem něco udělat. Tak samozřejmě musím jít za slimama, jako bez toho se neobendu. Takže já kau tu vodu. Zdravím vás! Máte vajíčko, to se prodá. To se rozhodně prodá. Kam to až vyletělo, neskutečně. To bych chtěl nějakou atomickou dolívačku. Není možnost to nějak rozšířit, to bylo celkem fajn. Jako, že bych vyloženě tam nemusel ani chodit a dolívat to, že bych vždycky akorát vzal třeba ten slime a to by bylo všechno. To by bylo hodně dobrý, to by bylo hodně dobrý. Tak. Tak, to konem nechám. Tohle tady nechám, konem tady nechám a tohle prodám. Tak, já přemýšlím, co bych dál mohl postavit, samozřejmě už jsem o tom mluvil několikrát, každopádně přece jenom možná nějaké rozšíření by to chtělo, aktuálně teda zatím jsem o něčem jako tak nějak nepřemýšlel, jako, ale samozřejmě mám tady ten prostor a to je přece jenom by se něco vyšlo a dost možná bych sem postavil nějakou další stodolu, abych vyloženě tady těch zvířat měl víc a potom z toho více vajíček a samozřejmě kůrník asi sami nebudu, ale samozřejmě více lanýžu a tady tohle z toho. Hodí se to, hrozně se to hodí. No, tak to, tak na to čekám guessingu, že jo. Že jako stromy potom budou dávat jako celkem dost, jako a to se těším, no. Tak, já se jdu do města. Že mě nic jeho nezbývá, jako můžu teď čekat na zvířata až to. Tady musíte počkat no, tady mě musím počkat, mě nic jeho nezbývá.
motýlci. Tak. Já jsem něco chtěl udělat. Já se mrknu. To bych mohl vybrat, ať mi to pak nepřekáží. Zdeň tě ráno, vítej na streamu. Tak, to se prodám. No, by nebylo od věci potom tam třeba dávat i ty síry, kdyby ty vína nějak extrémně nevynášely, ale to taky má svůj čas. Zajíc, neskočí. Majore, zdravím tě. Tak co potřebuješ? I like to put frozen deer in my chain. And please develop blablabla. Přijmu, nevím jestli dodělám. Kolik za to jako dá vůbec? 25 goldů. No ale tady ty questy říkám, no to už je trošku mimo. Jo, tak říkám, já Starfruit teďka už ani nekupuju, nebo prostě mohl bych nějaký koupit, že mohl bych prostě přijít, koupit si ho a případně nějaký ty semínka a taky, ale každopádně já to teďka pestuju a samozřejmě to spůjdu do té děličky a potom vlastně, no uvidíme, kolik tady to budu mít, samozřejmě čím víc, tím líp. Každopádně uvidíme. Teďka se ani nepamatuju přesně, kde jsem ty Starfruity kupoval, jestli... A myslím, že to bylo u toho kasína, že? V té poušti. Jsme to u toho, tak asi zajedu pro nějaký hardwoody. Slečna s karavanem tady není. Tak. Co tohle? To se dá jíst? Tak. Říkám, když tak ještě budem chytat dneska nějaký ty ryby, přece jenom nemáme všechny. Jinak už to budu doplňovat do komunitního centra, ať se už to tak nějak zbavuju. Uvidím teda, jestli to vůbec dokončím, protože jako ty ryby, není to nic jednoduchého, no. Nevidím, kde jsou, a to by měl taky někde výles, ne? Nebo se pletu? Taky bude tady. Tak, mám jí 12. Devět tisíc goldů, to jde, jako, není špatný vůbec. Tak já to testuju, že? Já jsem tam spal všechno, co šlo a podle toho potom, za co se to prodávalo, tak podle toho jsem to potom bral každopádně. Jako abych tam spal víno, který mě vynese, to je nějaký 250 goldů. Jako to je hodně málo, no. Za tu dobu, co to tam je, to je jako fakt říkám, to je potom lepší tam spát třeba ty sejry. Že ty sýry ten, aspoň od té kozy, protože ty kozy sýry tam jako tak vynáší celkem dost. Sami o sobě, a ještě kdybych je spal jako do toho, jako může to vynést docela hodně, no. Tak já si v rychlosti skočím dom, tady schovám to dřevo. Tak bych mohl schovat i tohle z toho. A teďka zase mi kravy nebudou chtít dát, ne? Mlíko, samozřejmě, že mlíko. Pokud to stíhnu do 8, tak by měl být v pohodě. Tak, čoky nemám mlíko. U čoky už jsem byl, a co tady tuhle? Milka má vždycky. To je to jasný. Fasko nemá. Jako je tohle je mnohem pohodlnější, když vyleženě sem lezu, ty hřata se budou tak extrémně nemelou, tak prostě podojím je. Nemám jich nějak mý, nebo se mi to zdá. A podojím je a je to tím pádem celý prostě. Fakt jsem jich tam, dobře no.
Budu tomu věřit. Tak. Já ale potřebuju to vajíčko. Já už vás klidně ani nebudu hladit, ale mě jde o to vajíčko. 8 hodin? 8 hodin? Yes! To se mi líbí. Prostě 8 hodin, tak se všichni otočí a spí. To bych chtěl umět, to musí být úžasný skill. Prostě teď spím, tak spím. Hotový. Ještě nějak spát, jako mrsknout do 4 hodin a bylo by to ideální. No je to tam dlouho, no právě. Já jsem to chtěl testovat, já jsem fakt nechtěl se koukat někde na internetu, nechtěl jsem si to tohle, ale prostě je vidět, že některé ty vína jako nestojí vážně za nic, no. Jako je myslím jasný a to je snad tak nějak aj logický, že Starfruit, který je sám o sobě dost drahej a vzácnej, tak jako bude ve vínu vynášet mnohem víc, jo, ale jako takhle, nevím, no. Tak. Nevzal jsem žádný lanýže ani nic jiného, to nemá. Co to dělá lanýže u kovu? Já tam mám nějaký bordel zase, co to je za bordel? Já jsem tam někam narychlo skládal, ne zas. Organizate, jo, tohle je OK. Jako tohle bych taky už měl prodat a to možná udělám, protože tohle je k ničemu. Jo, tohle se dá hodit ještě do toho. Radiš. Řetkvička. Tohle se ještě narve do sudu, tady ty dvě ovoce a jinak zbytek hodím asi na prodej. Já si to tady skladu ani nevím z jakého důvodu. Zbytečný úplně. Tak, můžeme něco dát přepálit, ne že bych craftil teďka, ale... No tak to je jasný, ale že jo, já jsem, no tak však tak jsem to dělal, že jo, pokus omyl, prostě jsem tam mrval nějaký vína. Že jo, vzal jsem prostě nějakou zeleninu, zkoušel jsem, samozřejmě z nějaké zeleniny ani není prostě víno. A je z toho juice, takže samozřejmě se spal ty vína a prostě pokus omylem jsem mrval podle toho, co potom vynášeli. Že jo, i prostě klasickou zeleninu nebo klasický víno, který prostě jako za moc neprodáš, tak kdybys ho nabustoval prostě na tu fialovou kvalitu, tak teoreticky by mohlo vynést mnohem víc, jo. Jenže to taky úplně není pravda a... Tohle je na prodej, jako já to už tady nes... Pokud mě něco bude chybět do kupního centra, tak na fierovku, tohle hodím do sudu. Tak na ferovku to vypěstuju znovu, anebo na to seženu jinde, ale prostě tohle z toho je úplně, ale úplně zbytečný. Já to tam mám uskladněný od začátku právě kvůli tomu, že jsem neviděl, jestli náhodou to nebudu potřebovat, ale... Teďka je to úplně zbytečný, tak. Nemám moc fialový věcí, co tím si říct? Jsou to, aby mohl prodat i nějaké tady ty jídla. Tohle je zbytečný úplně. Tak. No a tím je to vyřešený. Pro dnešek teda aspoň. Líčí, že doma, samozřejmě už chrápe. Se mi líbí, prostě holka nic nedělá, prostě... Co hajzlnut, spínka? Mě by zajímalo, kolik to děcko vyroste, jako zatím bych zatím se neviděl, že by se nějak jako moc extrémně vyvíjelo. Ale to jsem pochopil o guessingu, ale dávám tam nový vod, já jenom to základní, což je pravda, mohl bych byl kupovat, nebo byl, když už tak kraftí, tady to lepší. A každopádně, nebo kupovat no, to bych taky mohl. Každopádně kupu to základní a to tak nějak stačí zatím. Deluxe Speed Gross, ty moment blablabla, jo jasný. No korály, no to už je potom o něčem jiným. Tady ten kvalitní, tady to hnojivo, tady to lepší by se dalo. To jako by se hrozně dalo.
Ale tady třeba tady to speed grow, to jako stejně tady to speed grow kupuju, takže mám to úplně potom nakonec úplně jedno. Haček, tak. Není zase roky vyspat. Jep. No, takhle kdyby to bylo pokaždý, jak by se vůbec nezlobil. Takže 53 green beanů, 3180. No. Ty si ryby fakt vynášel hodně, jako to kdybych spal do těch sudů. Tak, za tohle kolik? No jasně, hazelnut. 240 a za tohle. A ty vajíčka jsou dobrý, ty green slime egg, jako tisícovka za jeden. Jak by mu prodávat i ten slime, ale on tolik jako by nevynese, no. Když se veme, že 100krát, tak to by bylo 5 kilo, jako takhle, když to narvou, dám 100 vajíčka, je to nejlepší. Jo, cukr, ten ani nevím, po co jsem kupoval, tak. A jo, tak to ano. Já jsem si dal bohužel, no tak bohužel, jako ono to se taky hodí, že se mi zobrazilo ty věci, no, že se mi zvýraznilo, takže já vím, kde co je, kde co leží. Red slime egg, to je za 5000, jo. Bohužel já tam mám jenom jeden druh teďka, nebo vlastně těch tam mám víc, no, on je docela namnožený. Ale ono to je vzácnější, no, to vajíčko. A jo, on už bude ten flower dance vlastně. Máme, dal jsem se v rychlosti, asi trošku stáhnu kameru dolů, ať mě lépe vidíte. No, to jsem fakt vylepšil. Tak. Nemám nainstalovaný ovladače na kameru, takže musím to dělat manuálně. Tak. Co ten hazelnut? Nechceš vyrůst, kámo? Nechceš taky nějaký speed grow? A tak já, co mě padlo, tak vlastně co mě tam padlo, už mě, já jsem tam měl, myslím, co jsem tam měl? Červený? Nebo růžový, já už nevím. Nebo fialový, možná. A to slima, každopádně já jsem to nadspal zpátky, já jsem to nadspal, nebo udělal jsem z toho slima. Protože oni ti slimové se potom navzájem jakoby rozmnožují, že jo, takže já jsem počítal s tím, že kdyby tam náhodou se nějaké rozmnožil, tak by třeba z toho nebyl jenom tak zelený, no, ale. Tak, blackberry vine. Moment, já si říkal, že ty blackberry jsou na prdě. Dáme tam to sherry. Ale blackberry je na prst, to nic nebude. To tam mám ještě nadspaný. Říkám, paradox tady tohle, kdyby to šlo vytáhnout, kdyby to vyloženě, aby na to mohl kliknout a vytáhnout to. To nevím, Dano, to nevím, každopádně v téhle pozici, jaké je, tak je celkem už dlouho. No, právě. Co je? Tomorrow we are getting together to flower dance, you don't say. If you can find partner, you might even, jo, jasný. Zítáme si Abigail, jestli nebude tančit, to už jsem dělal, že minulý rok. Tak, tam mám nějaký vína, sherry wine, apricot. No, tak ty vína by se měly prodat dobře, no. Teda já nevím, jestli to vidíte na streamu, každopádně já když se pohybuju takhle, tak se mi to jakoby zadrává, ale přitom FPS mám stabilní. Zajímavý celkem. Jo. Co, stream jak nezasekává se vám, nebo tak něco?
Říkám, já tam mám fakt jenom o lehce zvýšený bitrate, ale já fakt nevím, co mě utáhne internet, protože já ačkoliv tam mám rezervu, ještě jakoby na upload, tak samozřejmě jde mě o to, že ve chvíli, kdy já to zvýším moc a ono se to přiblíží k té hranici, tak se to zasekává, protože ono to je nestíhá prostě. Což je zvláštní, ale je to tak, no. Tak. Dobrý, to jsem rád, díky za info. Katalog, já nevím, jestli ho chci vymalovat, mně se líbí takový, jaký je. Tak, ještě nějaký fazole, ne. Ty fazole jsou fajn, to je jak kukuřice. Ale tady je ten rozdíl, že kukuřice není vidět. Přičemž tady ty fazole, když už teda kolem nich jdu, jak je vidím na ferovku. Tak. Jinak tady ty, jakoby ty oleje, ty jsou taky hodně dobrý, jako tady tohle z toho. To se taky prodává za dost velký peníze. Tak. Jak já jsem říkal, že se budu přátelovat to vizáda a už jsem zase dlouho nedělal, no. Těžko říct, jak to tady je. Bych chtěl něco automatického. Já bych nejradši živnost automatizoval. To jo, ale ten katalog samotný stojí nějakých 300 tisíc, ne? Nebo kolik to stálo? To já vím, že to bylo drahý celkem. Aspoň co si pamatuju, jsem byl naposled u té Roby, nebo už jaký nějaký pátek. No 30 tisíc, já jsem řekl 300, já nevím, kolik to stojí. Já se tam mrknu. 30 litrů je fakt málo, no. A kupuje se to u Roby, ne? Já myslím, že jo, určitě. Kdybych to jinde kupoval. Dar. Na. Oh, whatever you say. Tohle chci použít, nevím co to, jak chci to použít. Ne, já fakt už se těším, až budu mít a doufám, že to bude v nějaké brzké době. Což nebude, protože to chvilku potrvá. Ale ty parchanty malý. Protože až mě budou sbírat i úrodu, jako zjednoduším je to zase o něco práci, no. Jako každý by chtěl svýho otroka, že? Jenže v dnešní době. Potravinách si kupoval. To mi neříkej. Víš co, já se podívám, Robin má. Jo, je tu zde. Takže oni budou zase na tom. A já se kouknu Pierovi a Robin tam má. Já nevím, jestli nejsou na volné oze. A Euro 5. Tak podívat se můžu, to mě nezabije. Já se zase podívám na ovoce, co se musím mrknout. Tak. Abigail! Mě blokuje cestu. Oh, jak se máš? Já tě nechám být, já chci jenom projít, kdybys jako nevěděla. Katalog. Myslíš ten? Jo, to jsou 30 tisíc jenom. Tak to potom jo. Díky. A má jogu, no, ono je úterý. Ve středu má zavřeno tady ten obchůdek, ne? Jo.
Pierre má zavřeno ve středu. Čečensko, ne? Přece. Nebo ještě Československo. Tak co já tady můžu dělat teda, říká, co je tohle? Já tady vidím wallpapery teda jako mezi náma. Spoustu wallpaperů. A už to vidím. Tak wallpaper se jako, takhle jako můžu... Oh, tak takhle to funguje. OK. I like it. A předpokládám, že to budu chtít zrušit, jak tohle jednoduše přemaluju, co? Kaž to, to vypadá dobře, to se mi líbí, I like it. Jasně. Přebarvíme, moment. To nejde! Líč, sakra! Jo jo, a to se jednoduše přeplácne. To je jak tapety. A jak říkáš? Tak, co si dáme teda sen? To si dáme do jídelny, ty chce nějaké motiv jídla. Co je tohle? To spíš vypadá, kdyby tady někdo nás vracel, ale ok, čekat. To se mi nelíbí, to vypadá strašně. Červená. To jsi mě možná neměl říkat, gesinku. To jsi mě neměl říkat. Obláčky. To nejsou pořádně vidět. Kachličky tak do koupelny. A to vypadá zajímavě. No, tohle nevypadá špatně. Ne. Jaja, to ne, ne. Chci podívat, jak to vypadá. Noční město. Bože můj, gesinku. No, výborný. To je hodně dobrý. O, kachlička do koupelny. Tohle si dám jakožto, to je do ložnice. Tohle si dám do ložnice. Škoda, že se to naloží ta pozice, kde jsem to měl naschrolovaný, protože... Noční město, noční je tady. Já myslím, že potřeba jedno nebo dvakrát. Líč, ať se tváří jak chce. No. Moment, co jsem to právě udělal? To jsem chtěl sem. A kde to bylo zas? Tady. To je tak ideálka, protože já se stejně vracím večer, vždycky až do baráku se vracím večer, takže v kuchyni je podvečer a tady už je noc. To je ideálka. Co si to děláš? Papáš kytičku? Papej kytičku. Tak tohle můžu vyhodit. Tohle můžu vyhodit. Tak a něco ještě do dětského pokoje. Ještě něco do dětského pokoje. Co tu máme? Srdíčka, ne? Je to barec. Je to kluk. Jajamart, co mu tam dáme? O, tohle vypadá dobře. Houbičky. Skeleto. O, tohle vím kam dám. Tohle rozhodně vím kam dám. Dlouho jsou barvy. Počkej, tady to tolik. A to ještě ze mě. Hej, to ne, ne. Není nic, to dělám asi offscreen, si to tady nějak vyba... O, a on to už má, ale tohle vypadá líp. Dobře, nevypadá to líp, ale tohle vypadá ještě zajímavě. To je psycho jak svině, tomu tam nechám. Tak. Dobrá, to by šlo. Takže takhle to nechám, to se mi líbí, dobrý katalog. Necháme ho tady, jo, necháme ho tady. Tak za 30 tisíc to už je fakt nic, no. Tak. A to ještě tak nějak dobalu, ještě off-screen, přece jenom bych tady asi strávil týden, což stejně strávím, než si to pořádně vymaluju. Tak, Sherry.
Takový hodně psycho, no, takový jako... A co zvyká? Říkám, já potřebuji někdy ozkoušet. A to možná někdy ozkoušíme. Kolik to děcko chodí spát? A mě by se mohla, jak se dostane do té postýlky. Jako, věřil bych tomu, že když zůstanu v baráku, tak ono prostě do těch 2 hodin, než já jakoby spadu spát se svým charakterem, tak ono tam bude prostě pochodovat. Ale samozřejmě já vždycky, když přijdu v podvečer, tak na ferovku prostě už je leží v postýlce. Samozřejmě zvířata, tak mají tady možnost zalíst. Tady má prostě otevřený vrata a ve chvíli, kdy je večer, tak oni zalezou zpátky tam vlastně kam chcou. Což je dobře, ale nevím, jako u toho děcka je taky to zvláštní. Líč vím, že jaký chodí do postele, ale u toho děcka by mě zajímalo, jako jestli se fakt vyškrábe na tu postýlku. A říkám, věřil bych tomu, že na férovku se tam buď odteleportuje, anebo tam nepůjde vůbec. Cože? Z toho malého kluka bude psychopat. Prej psycho! Kdo má 30 za jeden večír, jako? Jako ne, že by tady ve Stardavalley to něco znamenalo, ono sice tady se vydělávají potom těžký háky, ale jediný co za to dá stavět, tak je samozřejmě buď to další budovy na další produkci. A to vlastně tak celý, jako, protože tady už není potom jako co za to kupovat. Tady se dá potom za ty 3 mega, myslím, koupit ta sranda na to teleportování dom. Ale to je tak celý, jako. Říkám, kdyby to bylo něco jako brigádníci. Drahý auta. Já vím, tady se jezdí maximálně tak mezi jako Stardavalley a poušťou, ale i tak jako bylo by to zajímavý. Počítač nějaký, jo. Něco trošku jak do Sims, no, akorát ne tak úplně. Jo, tady jsem to teda vyházel. Tu bednu si tam můžu nechat teda, pro nějaký příští budoucí věci. A zde teda nic, já tady dám zase vypálí něco. Jo, tak nemůžu si u kováře koupit vyloženě iron ignoty, nebo i ty goldové ignoty, prostě musím si vyloženě koupit orečka a ty z toho potom to vypálit. Což jako taky jako... Říkám, tu ekonomiku by tady možná lehce rozšířit. Ne, co jsem to udělal? Já jsem to chtěl dát, Já jsem to nedal do olejovačky, ale to nevadí. Jeden laný se v tom ztratí, tak. Jo, tak to fajn. Kasinu je věc za 1 milion. To je pravda, do kasina jsem se ještě nedostal, takže tam možná bude něco, kde se začne utrácet teprve. Od toho je to kasino, nebo ne? A se trošku posunu. Nemusel štelovat kameru. Tak. No a nic, tady akorát jdu spát teda, teďka. Mám hotový všechno, jo. Tady skoro bude chrápat, to je jasný. Pes. Líč? Co pak to děláš? Mě občas dostávají takový ty momenty ve Stardavalley. Už jsme zažili to, že když jsem vlezl do stodoly, teda už se to teďka děje pravidelně, protože jsem... O, 10 hodin, bacha. 10 hodin. Protože jsem zjistil, že v 8 hodinách všechny zvířata usnou, tak vlezli jsme a zvířata se hned otočili všechny na nás. A v tuto chvíli líč stála uprostřed dětského, ne uprostřed, ale stála na kraji dětského pokoje. Pod mě a koukala na globus. Jako já si dokážu docela živě představit, jak vlezu prostě do dětského pokoje. Za dětskem. Tam stojí manželka prostě, jo, prostě nebo... Prostě, no manželka.
a stojí a kouká jenom na ten globus, pod mě, ještě ke všemu. To už je trošku psycho. To už je jako, co? Ne! Ježmarja, další už nechcu. Jsi ti normální? Dobrosa, možná dobro. Až tenhle spratek vyroste, tak potom další, ale teďka ne. A jo, tak to gesinku, tak to si pak musím koupit. Pološilená kouká na globus, jo, to je prostě takový to úplně takový to. Jo, zaseklá, ne, ty vykolený oči, nemrkající oči, prostě vykolený prostě na ten globus. Pe, co to děláš? Ten globus se hýbe. Tak, no, tady to jsem bohužel nedal jako olej. No a ty Blackberry Wine, to je nic, jako to já už jsem házel pryč. Každopádně říkám, mě strašně štve, že z těch sudů to ty vína nemůžu vytáhnout ven, že když už je tam jednou dám, tak prostě oni se předělávají na tu určitou kvalitu, ale já je nemůžu vytáhnout ven. Finally! A to už je jako maximální stádium, jo, to už jako bylo, what the hell? To už se jako nebude nějak jako rozšířovat dál, jako že by ještě rostlo. Třeba pomáhalo na farmě. Jako bylo by fajn, kdyby s ním mohl mít potom časem nějaký rozhovory. Jo, jak přijdu klíč, pokecám, tak prostě bych k němu došel, jo, prostě ahoj tati nebo tak, mě je pěkný den. A líčím, mi, jak tomu řekne, že je znuděná. Ty vole! Však půjdem si zatančit za chvíli, tak se neboj. Oh, hello. Tohle vypadá dobře. Tohle je taky taková věc, jo. Je tady prostě... Vlastně to je jedno, jestli máte psa nebo děcko, ono prostě pohybíhá vám tady po farmě, zavazí. Mimochodem poleze to děcko ven aspoň, když už nic. Nebo bude furt vevnitř. Jo, že ten pes taky tady pobíhá, nemusíte mu dávat vodu, nemusíte nic. Jo, zlíč, když už nic, tak je nějaká interakce, jestli s něho jdu pokecat. Čas od času mi dá nějaký kafe, nějaký ten salát. A je to fajn jako, není to sice nějak nic extra, ale to fajn, ale prostě tady s tím dětskem. Tak ho můžu jako poladit, jo, prostě porad si s ním, to by znělo hodně blbě. A vyhodí mě srdíčko, to je to stejný u krávy, jo, šánu na krávu a má hodní srdíčka, jako. Ještě nevylezlo. Není to má, jak se nudí, no. Nevím, jestli jako těhotenství je něco, čím bych chtěl zahánět nudu. To už je možná fakt lepší to štěně. Tak. No, tohle bude docela dobrá produkce. Fazolí je dost. Výbavíčku, no jo, a tak ona i tak prostě, že tady na té farmě nic nedělá. Čas od času si jde ven. Čas od času se jde podívat, jak to venku vypadá na procházku. Tak jako na druhou stranu není potřeba, bych ho tady nějak živil, že jo. Že by vyloženě ubíral nějaký peníze. Což je fajn. Tak, vemu nějaký fazole a půjdeme se podívat na ten Flower Dance, jako uvidím. No neuvidím nic, jako to je každý rok stejný, takže.
Tak. Ty fazoly jako už mám celkem dost. Je to o 9 a žádný týka do kolika, takže když to mezi čase jako přijdu, tak by to mělo být OK. No právě dano, no, to je, říkám, ta interakce tady mezi těma postavama, když už teda, tak jako, když už se jakoby nastěhuju do baráku, když tak řeknu hodně blbě, tak je fakt minimální, což je škoda. Proč je tady kámen? Ty se rozmnožil kámen, a k tomu geod. Tak, já tohle prodám a podíváme se na ten Flower Dance teda. Takže já tam zase zajdu, jako nemusel bych tam chodit, protože to je jako každý rok to samý víceméně. Ale když už, tak už, tak kamen to je taky prodám, mě potřeba geod si pak rozbiju. Tak jdeme tam, jdeme si zatančit. Třeba se aspoň lidi nebude nudit, když už nic. Mimochodem, jak vypadá Hezonu teďka? Chyba až dole někde. Není. Oh, wait a second. To jsem si buď nevšiml nikdy, jo, tady je. A můžu si od něho zvýšovat srdíčka, nemůžu mu dávat dárky. Ne, nebo respektive, asi mu můžu dávat dárky, ale co? To je pravda, to jsem ještě nikdy neskoušel, moment, to si musím ozkoušet. To si musím ozkoušet, protože tohle jsem ještě neskoušel. Ale to asi podle mě nepůjde. Půjde? Ne, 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 ne. Já vím, že se znaje. Tyjo, ten, co je hajzl rychle. Stůj! Na, dívej, dárek. Nemůžu. Když to dám líč, to je klasika, jo. Nemáš vůbec záč, jako, já jsem rád, že se to líbí, ale u hajzlu no to nejde. No, tak já můžu jenom hladit, no, to je... Neřekne nic. Dobrý, kašlu na to. Ovej to se, jo, dobrá. Teleportace. Neprodáváš nic, co by se mi hodilo. Líč tady zase na pokecu s Elliotem. Bereš si svoje nejlepší tričko? Výborný. Abigail, jak se máš? To je vždycky jako... Vždycky mě nesnáší, když si s ním jdu takhle jakoby vyloženě pokycat ven, ale takhle když je to na nějakým eventíku, tak to jak kdyby se změnila. Evidentně i ty eventy dělají dobře. I don't hate dancing for everyone, it's so embarrassing. Ok. Zeptáme se jí. To je škoda. Já jsem jako doufal, že se mu zatančíš. Proč by se tě nezeptal na druhou stranu? To je jasný, že budu tancovat s tebou. Jako kdyby, to by, sakra, to jsem udělal další experiment, co? A jak až má to? Jako bylo, že kdyby se zatančil s někým jiným, jestli mě ty srdíčka klesly. Malé torpédo aj zanud. Takový parchandík malé, rychlé, no. To se mu bude hodit, až bude rozbíjet okna. Cítíš si to, je jasný, jo. Já se aspoň pro tentokrát sundám ten blbej klobouk, ať to nevypadá jak... Jop. Tak se podívám, jak se tančíme, znovu a zase. Znovu a zase. Nádhera. No.
Ne, tak až za mnou to je, říkám, ten bude asi jenom v baráku a to tak celý, to je prostě jenom... Jak pes, no. Jej! A teďka přijdu za Lič a ona mi řekne, že to byla nuda. Lič! To už spí. Tak bacha. Nepůjdu za zvířatama. Do 12 hodin. Ne, to mě nudí, kašlu to. Jo, a když tam vezu zpátky, na firmku, ty vole, táhni spát! Už je po večerníčku! Máš půl jedenáctý, půl jedenáctý! Když já jsem byl v těch letech! Nemám, jo, on se odteleportoval někam do pryč. Jste ty děsný děcko, vole. Tak kravě nemá cenu ani testovat, tam jako ty, oni mě mlíko nedají, když už spí. To jsem zkoušel. To je pro klíčku mezi těma slepicema, pobere aspoň ty vajíčka. Tohle tam ještě hodím a půjdu spát taky, co s tím mají s Linutem? To je parchan nevychovaný, to je strašný. Tak ještě aby ne, Líč se o něj nestará, kluk si dělá co chce a pak to jak dopadá. Půl 12. nevzůru. Jako ne, že já bych býval nějaké jiné, že jo, to je jasný, ale... Moje hráčský kořeny sají hluboko, hluboko do mých mladých let, ale... To není o mě samozřejmě. Majemu se tam dát nechcu. Síry. Malý inventář. Jo, co dělám? Sakra. A mlíka nemám vlastně, takže to je všechno. Jo, to ještě nemám vajíčko. It's going too late, já vím. Tak ona, jako ten charakter té Haly, jestli myslíte, pevné, to je alkoholička. Tuhle tu, tak ona, podle mě teda, co jsem měl tu šanci s ní o té parkour mluvit, jako takhle, tak podle mě jakoby je ten její charakter tak dělaný, že jakoby namyšlená. Blondýnka, no. Nic proti blondýnkám samozřejmě. Tak se ani, jestli bude spát. Děláte si srandu? Ty vole, mečem dostaneš. To by mě zajímalo, a jako můžete, má postele tady. Dokonce dvě. Se může vybrat, než přijde bratříček nebo sestříčka, ty svíňo malá. Jdeš spát? Já jsem unavený, ale ty nejseš. Ups. Sekiru dostaneš. S otevřenýma očima, jo. To je parchant. Zkusíme taktiku a la odbouchnutí Abigail. Ne, mě to tehda zrušilo ty. A ty produkty množíče na ty vzácníkovi, takže to radši ne. Ale jako stojí u stolu, nehébe se, to taky postel nějaký démon. Ježimera, tohle je divná, jo, dvě hodiny, ale musím spát. Tohle je nějaká divná rodinka, tyjo. No nic, já to tady už končím. Mám nějakou hodinku zase za sebou. Takže jo. Já doufám, že se vám tohle stream líbil. A uvidíme. To není může, on tady spát bez tak na kobercu, a to je jenom rychlosti, co dám. Tak, já doufám, že se tenhle stream líbil, případně samozřejmě video. Další stream teda bude...
ve středu, samozřejmě na Assassin's Creed 2. Je dost možné, že se objeví nějaký průběžný stream na něco tak nějak random. Je možný, že to bude Skyrim, možná zase něco, no. Wildlands už asi ne, protože to skončilo ta open beta a upřímně chtěl jsem udělat to video, každopádně z Wildlands. Wildlands mě tak znechutil, že jsem nakonec ani neudělal to video. Takže asi tak a jo, takže my se uvidíme ve středu na Assassin's Creed 2. Takže se mějte a čau.